Jo, drží to. Tak jo. Takže druhý den za sebou, téměř komplet. Je teďka asi 8 večer. Dneska to bylo zase takový napůl líný, protože měl jsem v plánu dojít si pro ten skútr, dojít se podívat do města a tak dále, ale když se podíváte z okna, tak takhle to tam nějak vypadá prostě už od rána třeba prostě celý den, protože před tím oknem stojí nějaký baobab nebo něco takového, za ním je zeď, takže tam není vidět vůbec nic, takže ráno tady mám prostě celý den v podstatě tmu, takže ještě když chodím spát třeba ve 2 odpoledne, teda ve 2 ráno, tak prostě se budím pozdě a mě to nevadí. Takže plán byl takovej, že dneska bych třeba šel ven, nebo takhle zase tam hrozně chcelo, takže jsem zase nikam nešel. Ani skútr jsem si nezařídil, říkal jsem si, že počkám na toho spolubydlícího, že bychom to třeba mohli pak zařídit spolu. No a jinak rozhodl jsem si, že to tady trošku uklidím, protože to tady bylo fakt špinavý. Je to možná vidět. Je to tam hrozně zaprášený, takže to prostě tady bylo téměř všude, ve všech těchto poličkách, co tady jsou, tak to bylo prostě všechno hrozně zaprášený. Tady to jsem si opravil, tam byly rozbitý dvířka, ale prostě vypadá to tam fakt jakože hrozně. Takže jsem si říkal, že to si to tady trošku zkulturním. Teďka je 8 večer, odpoledne jsem se stavil, že si dám něco k jídlu místního, tak jsem tady byl v nějaký té restauraci, jakože co je přímo tady na koleji. To jsem si dal nějakou nudlovou polívku hovězí. Bylo to ne moc dobrý teda, spíš mi to fakt nechutnalo. To maso bylo dobrý, bylo to vedle toho a polívka s nudlema zvlášť, ale nechutnalo mi to. Potom odpoledne tady začal pípat nějaký alarm, prostě já jsem tady koukal nějaký videa a začal tady prostě pípat nějaký alarm, něco tam hlásili prostě čínsky na chodbě a do toho prostě bí bí. Mezitím prostě tak jsem nevěděl co. A nějaký týpek taky venku, jakože vyle spokoje, nevěděl co se děje. Takže jsme se šli podívat do té jakoby vedlejší, do druhé půlky tady těch prostě tohle patra. Tam taky jakoby nikdo nevěděl, tam jsem zjistil, že to žije mnohem víc, tam prostě sedělo asi čtyři lidi, pět, tam seděli v těch křeslech, co jsou tam venku. Takže ten jeden, to je ten, co mě včera vez do toho města, tak prostě říkal, že to nebaví, tak ten hlásič prostě tam vypnul drátem, takže no stress prostě. Prý to byl nějaký jako fire alarm, ale nikoho to prostě netrápilo, nic se nedělo. Když jsem se sem pak šel podívat zpátky, tak zrovna tady byl nějaký technik. Prostě týpek s montérkama a žebříkem a udělal úplně to samý, co ten týpek vedle, prostě vypojil drát, takže prostě asi nehořelo, nebo já nevím. A teďka večer jsem se rozhodl, že teda ten úklid vemu trošku ještě víc z gruntu. Říkal jsem si, že to nechám na zítra, že si tam půjdu něco koupit a uklidím to tady trošku líp. Nakonec jsem se rozhodl, že to udělám rovnou, teda zašel jsem si to koupit, zatím nevím, jestli to udělám. Jo, tady jsem si koupil tady super vybaveníčko. Jo, nějaký čistící sráč, houbičku, kyblík, mikrofon k počítači a tak. To je prostě důležitý. A teď se asi pustím do toho úklidu, no. Uvidím něco zítra, zítra by tady snad měly přijít nějaký telefonní společnosti, vůbec nevím, jak to bude probíhat. Tady bych si snad mohl zařídit ještě nějak jakoby další SIM kartu, protože tady tam mi vyprší asi za 3 dny, za 2 možná už. Jo, zařídil jsem si povlečení konečně a polštář. Takže takhle vypadá moje spaní na další 4 měsíce. Je to docela vtipný, ale tak snad jakože v pohodě. Uvidíme, je to lepší než to samotné dřevo, co si budeme povídat. Zatím jsem si nic nevybalil, vypadá to tu asi tak takhle. Na stole bordel klasicky, protože jsem tady zatím sám, tak jakože no stress. Jo, tady to je moje snídaně, co jsem dneska měl, asi v 1 ráno, teda v jednu odpoledne. Nějaký Taiwan beer, no nebylo to vůbec špatný. Teďka odpoledne, já jsem tam pak zůstal sedět s těma klukama, takže jsme pak šli ještě na nějakou večeři, to jsem si dal něco víc jakože evropskýho, byli jsme v té samé restauraci, ale bylo tam toho víc otevřeného, takže jsem si dal jakože, takže jakoby tam byl i bufet, kde měli jakože víc evropský věci, tak jsem si dal nějaký fazole tam byly, kuře,
Pají smažený kuře, jakože takový ty stripsy z KFCčka, jakože not bad. Když jsem šel platit, tak jsem tam přišel, má se na mě koukla, nakydala mi na to asi prostě v obrovský kotel rejže. A se říkal OK, tak se tu asi neplatí, pak jsem za to platil asi 80 korun, takže jakože za fakt velkou porci přepočtu asi 60 korun českých, což jako mě docela potěšilo. To bylo dobrý, za tu polívku odpoledne jsem platil 65, takže asi 50, ale ta říkám, ta nebyla moc dobrá, no, to mi moc nechutnalo, takže určitě chci pak zkusit ještě něco ve městě, uvidíme, no. Jinak bojoval jsem tady dneska s klimatizací, protože klimatizace vypadá asi tak takhle. Jo, nevím, co tam je vidět, nevidím to takhle v té kameře, ale no prostě hrozný. Chvilku to funguje, nevím proč, chvilku to nefunguje, nevím proč. Vždycky tam něco naťukám, něco se stane, něco se nestane, bla bla bla. Takže je to takový, je to zatím takový boj, no, ale teďka to nějak funguje. Je tu krásný chládek, docela teďka bych řekl, že je to na pohodičku. Jak jsem tam seděl s těma klukama, tak jsem s ním, jak jsem byl na té večeři, tak jsem si samozřejmě koupil další pivečko. Další čtyři teda, ty se mi zatím chladí v lednici, takže se za nima ještě asi půjdu podívat odpoledne. Řekl bych, že to jakože dneska je to určitě víc v pohodě, než to bylo včera. Že už jakoby tady teda ta naše půlka mi přijde taková docela mrtvá. Ta druhá je taková živější, tam se jako všichni víc znají a takhle, tak jsem jakože tam byl, asi se tam ještě za nima zastavím. A uvidíme, no. Jakože dneska bych řekl, že to bylo lepší než včera rozhodně. Je tu i víc lidí, myslím, že dneska přijeli další lidi. Zítra by měl přijet ten spolubydlící, takže by to snad mělo být jakože na pohodu. A uvidíme, no. Pak někdy udělám video prostě, jak to vypadá venku a takhle. To jsem chtěl udělat dneska, chtěl jsem jí chytat Pokémony. Ale říkám, pršelo hrozně. Já jenom cestou z toho oběda těch asi 150 metrů nebo kolik jsem zmoknul, totálně durh. Takže jsem říkal, no tak to nikam nepůjdu, nikam ani ne to, se mi nechtělo. Takže jsem byl na počítači, pak jsem byl tam v té druhé půlce, nějakou dobu tam se asi ještě zastavím. No, chci to tady teda ještě trošku uklidit, protože je to tu fakt jakože hrozně moc prachu tu bylo všude. Uklízel jsem to teda zatím jenom jakože kapesníkama. A těma vlhčenýma kapesníkama. A jakože zatím něco, nějak jsem to udělal, ale pak jsem si říkal, že asi houbička bude lepší, no, jako. No, tak to je pro dnešek asi všechno, asi. Už se toho zase nebude moc teďka jakože časem dít zajímavýho. Takže když mě zase něco zajímavého bude, tak zase něco povím. Takže tak. Chci si sem pověsit tu šálu. Tamhle někam, koupil jsem si na to izolepu, takže si to tady chci trošku jakože zkulturnit, aby to tady vypadalo víc jakože a la home. Takže aspoň už tu postel mám, postel teda madraci. Dopadlo to teda tak, že tam se válela asi dva dny nějaká v tom společném prostoru a nějaký spacák. Tak jako když tam byla takhle dlouho, tak jsem prostě si říkal, že to tam asi nechal někdo, kdo tady byl předtím, nebo takhle, vzal jsem si ji už včera, protože jak jsem neměl ty peníze, tak jsem ji nekupoval. Takže mám vlastně madraci zadarmo, doufám, že jsem ji nikomu neukradl, teda že to nebyla ničí. Ale ten spacák tam je pořád, takže bych řekl, že snad ne. A jestli jo, tak se mu, no, omlouvám a pokud to, tak mu ji klidně vrátím, ale doufám, že na to nepřijde, protože ta madrace stojí asi 1800. Předmět je takovej docela shit, no. Není to, je to asi tak o 0,5% měkčí než to dřevo, na kterém jsem spal ten první den, ale furt je to o 0,5%, takže to je docela dobrý. Takže, nazdar. No